Vítám vás u dalšího výkladu, milí vodnáři, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Je toho na vás opravdu moc. Po všech stránkách máte pocit, že se všechno jenom na vás sype a vy nestíháte všechny emoce, všechny povinnosti, všechno tak rychle zpracovávat, protože už vy sami za sebe nemůžete. Je toho na vás moc. Jste přehlcený i informacemi o této osobě, o kterých se vám taky dostává spoustu, co ten člověk dělá, jak se ten člověk chová, že ten člověk není takovej, jak by si ho představujete, a kde si, co si. Je to člověk, ale který je spojený i s vaším domovem a financema. Je toho na vás moc. Ustrácíte i tu svoji životní cestu a na to docela pozor. Vy jste hodně přehlušený i myšlenkami svými, to, co vám kdo řekl, informacema. Je toho na vás moc a vy jste čím dál tím víc vyčerpává, tohle vás strašně vyčerpává. Ztrácíte ale svoji životní energii. Dobrá zpráva je, že zatím vám to nejde do nějakých až fyzických nemocí, ale to, že to teďkon v těch kartách nemám, to neznamená, že tohle by u vás ale nemuselo nastat. Na to trošku pozor. No, trošku víc pozor, co si budem povídat. Nalejme si čistého vína. Víte, ono je, tato osoba, ano, je spojená s vašimi, je s vaším domovem spojená hodně. Tato osoba si ale jede svůj život, byť to nechcete vidět, svoje zásady, jede si to svoje prostě a je to osoba, ke který jakoby určitě spoustu lidí zhlíží, to je všechno hezký. Ale je to osoba, která vidí, že teď se vy potápíte, jste jak pomalu jak loď Titanic. To není nic proti vám, ale mě jde o to, že ta osoba ve svým zalíbení sama do sebe a ve své reprezentaci, ona nevidí to, co se s vámi děje. A to je smutný. Protože vy byste pro tu osobu byli schopni obětovat úplně všechno. Ale co ta osoba teď, když jste na tom takhle, je schopná udělat opravdu pro vás? A to je přesně ono. Vy si přejete, aby to všechno bylo jinak. Je to velký vaše zbožní přání. Já se vám nedivím, že si tohle to přejete, aby to bylo všechno krásný, ale víte, ta osoba je do sebe tak zahleděná, že já nevím, jestli ta osoba nikdy vůbec v budoucnu celkově ve vašem životě bude přes to svoje zalíbení sama do sebe, aby ji lidi pochlebovali. Opravdu tady pro vás bude. Na kolik procent bude vůbec schopná tato osoba pro vás tady doopravdy být jako vyplní. Já jen, abyste na tom netratili víc, než už teď tratíte, aniž vůbec do budoucnosti musíte. Ale je to čistě na vás. Co se týče peněz se bát, financí se bát jakoby nemusíte, i zpráva další pro vás pozitivní. Finance se vám zlepší. Ono to teď vypadá, že to všechno jakoby stojí, jo? Že se to jakoby i ty finance k vám tolik jakoby nedostávají, že jste někde něčem tam je nějaký problém a něco, nikdo vám tam jakoby bezdí ty peníze nebo přísun
toku těch peněz. Nemusíte se bát, ve finále to dobře pro vás dopadne. Bez zásahu této osoby. Ano. Ty peníze tam pro vás stejně stále jdou a všechno se zase pro vás dobře obrátí. I ty finance se tam víc rozpohybují. Ano. Takže nepadejte na mysl, nepadejte do nějakých těžkých depresí. Zkuste zapracovat to, jak to vnímáte a prožíváte tady s tou osobou, aby vám se ulevilo a mohli jste se konečně dávat i z toho, co vy potřebujete. Ano. Ale nestavte to všechno na této osobě. Na to trošku pozor. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.